Poprosím nyní na pódium předposledního řečníka, kterým je pan inženýr. Nikde ho nevidím. Zdeněk Jandejsek. A už se nám blíží. Tento odborník na zemědělství a potravinářství nám řekne taky pár postřehů. Je to vaše. Takže hezký podvečer, vážené dámy, vážení pánové, možná i vážení kolegové. Chtěl bych tady vystoupit jménem Národní rady obnovy k zemědělství a k potravinářské problematice. Nejdřív několik smutných slov, které bychom měli, nebo smutných konstatování, které bychom měli hodně rychle změnit. Vypadá to na vývoj potravin, kterých bude málo. To znamená, řada podniků snižuje svou výrobu a odchází. Proč? Protože u nás máme největší cenu energií. Zvedla se v letošním roce o 61,8%, ale v Německu jenom o 2,6%, v Rakousku 1,5%, v Maďarsku o 0,2% a tak dále. Vystupují dneska rádoby ekonomové a rádoby odborníci, máme jich plný televize, máme jich všade, kde vystupují, tak nás tady blbnou, kde je ta cena, proč je vysoká, kdo za to může. Můžou za to oni, kteří jednoznačně a záměrně zvýšili cenu energií, přestože je vyrábíme nejlaciněji, tak je máme nejdražší. Jsou to pseudoekonomové, kteří vás oblbujou na pořadech ČT1 a ČT24. Je to hanba. Chtějí vás a nás všechny ožebračit. Proč řada podniků končí výrobu? Pan lhář Prouza vystupuje a obvinuje podniky, že si dávají vysoké ceny. Proč ty podniky, když mají vysoké ceny, končí? Proč ty podniky odcházejí od výrob zemědělských? No protože navyšování cen se děje úplně kde jinde. To se děje v maloobchodním prodeji a ne u zemědělců. Co budeme dělat, až potraviny nebudou v takovém rozsahu, jako jsme zvyklí? No budeme dovážet z Jižní Ameriky. Jaký budou? Budou zamražený, budou ta antibiotika, hormony, chemie, která už se v Evropě 20 let nepoužívá. Tato vláda je vládou likvidace a ožebračování vás všech. Podívejte se na zeleninu, podívejte se na cibuli dneska. Cibule má výrobní náklady 6-7 korun, ale protože tlak dotací nejde těm, kteří vyrábějí, ale jde těm, kteří akorát dělají voliče této vládě. Takže dochází samozřejmě k tomu, že to všechno dovážíme. Cibule se dováží z Filipín, z Maroka, z Egypta. Víme, v jakých podmínkách je pěstována. Víme, jestli to je zdraví pro naše děti a pro nás, pro všechny. Je to hanba. Hanba této vládě. Co je problémem dále? To, že klesá soběstačnost v produkci vajíček, vepřového masa a drůbežího masa. Co budou naši lidi jíst? Budeme jíst brouky? Budeme se krmit jenom zeleným? Nebo jak to bude? Je to jednoznačně hanba těchto lidí. Doma dokážeme vyrobit kvalitní potraviny, protože jsme všichni pod kontrolou, všichni vědí, čím se hnojí, jak se hnojí, dělají se kontroly, rozbory a tak dále. My máme jedny z nejkvalitnějších potravin v naší republice.
Vláda nekoná. Proč? Protože to je vláda neodborníků, negramotů, který nemají potuchy o tom, co v jednotlivých oblastech se má dělat. Před chvilkou jste to tady slyšeli. Abych neříkal jenom to smutný, budu říkat i to, jaký je řešení. Řešení je zrušit prodej elektrické energie, tady to o tom bude ještě řečeno. Burza je vymyšlená jen proto, aby naše lidi byli ožebračený, naše lidi spořili kupu let, vytvářeli si nějaké rezervy. Dneska vlastně tímto krokem zvyšování energií dochází k vlastně k likvidaci a vykrádání jejich peněženek. Je třeba i hned nastavit smluvní dodávky za zemní plyn, protože plyn máme všichni třikrát, čtyřikrát i pětkrát dražší, než jsme měli. Je to hanba. Dalším rozhodujícím je zrušit ten nesmyslný zelený úděl. To jsou všechno jenom lži proto, aby v Evropě se omazil dostatek potravin. A hlavně, aby s tím se zvýšila cena a aby vy jste měli problém s tím si koupit potraviny za normální ceny. Pokud bychom dokázali to, co jsem teďka řekl, to znamená, zrušil se zelený úděl a zrušily se energie, potraviny můžou být na úrovni, které tady byly. Český zemědělci mají dneska dostatek strojů, mají dostatek vlastně všech technologií k tomu, aby vyráběli lacině. Ale jak mají vyrábět lacině, když energie je o 61,8% vyšší v loňském roce a letos to pokračuje? Není možné tímto způsobem pokračovat. Základní věcí další je i hned zrušit podpory těm, kteří neprodukují. Máme tady tisíce a statisíce hektarů zemědělské půdy, kde se nic neprodukuje. Pouze se seká tráva a dochází k tomu, že tyto lidi jsou voliči této vlády, která je vládou zkázy. Co je potřeba? Potřeba je podpořit produkci zeleniny, ovoce a brambor. Pojďte se na brambory. Brambory se vyrábějí za 7-8 korun v těchto podmínkách. A podívejte se, kolik stojí na obchodě. Kolik stojí na obchodě? 25-30 korun. A když dováží nějaký nekvalitní, tak stojí 20 korun. Kolik je to procent? Kolik mají zemědělci a kolik mají obchodníci? Je to hanba. Nejhorší situace je v obilovinách. My vyrábíme jenom samé obiloviny a vyvážíme ji jako surovinu pro ty, kteří nám sem zpětně dovážejí potraviny ze všech koutů Evropy. Je to úplně nesmysl. My můžeme vyrábět si tady maso drůbeží vepřový z toho obilí, který se jako surovina odsaď vyváží a zpátky za vysoké peníze se vám prodávají potraviny. Tímto způsobem nemůžeme dál fungovat. My musíme půdu obdělávat. Jedině obdělaná půda si zvyšuje úrodnost. A ne půda, která se mulčuje a na nic se na ní nedělá, akorát se berou peníze a hraje se na zemědělský podnikatele. Pokud by tento postup šel správným směrem, můžou se potraviny zlevnit. Zatím tomu tak není. Mohla by se zvýšit soběstačnost čerstvých domácích potravin, kde do nich vidíme, kde víme, co v nich je, jakou mají kvalitu, jestli tam nejsou jakýkoliv rezidua. Zvýšily by se příjmy do státního rozpočtu. Pokud by se vyrábělo u nás, tak podniky, které by vyráběly, platí daně, všechny druhy daní. A my to radši dovezeme a nemáme žádný příjmy a pak brečíme, že rozpočet je prázdný. Samozřejmě by se snížila závislost na dovozech. Nekvalitní potraviny by v České republice nebyly. Dalším důvodem je, že je potřeba podpořit ty, kteří chtějí hospodařit, a ne ty,
kteří nemají zájem o hospodaření a kteří akorát chtějí drancovat státní rozpočet. Takže je potřeba snížit pobírače dotací a dát je tam, kde se chce hospodařit. To je asi postup, který bychom měli nějakým způsobem obhajovat a měli bychom chtít mít domácí potraviny. Já bych na závěr vám chtěl poděkovat za to, že jste vážili sem cestu a že chcete něco dělat. Je potřeba působit mezi lidma a je potřeba to vystoupit na ulicích. Ne tisíce, ale statisíce. Bez toho se nepohneme. Děkuju vám za pozornost. Naschledanou. Hezký den.